Dneska se podíváme na jeden takový malý návod, který já jsem dlouho očekával a jsem strašně rád, že se tam že se objevil v té aplikaci. A to je plánování trasy po keších v aplikaci Locus Map. Locus je aplikace outdoor, pro outdoor nebo pro jakýkoliv výletování na mobilu, pro Androidy a pro keškaře taky hodně, protože bych řekl, že se hodně zaměřují na keše, ať jsou to starý kečeři. A já jsem dlouho očekával tuhletu funkci, protože nedávno vyšla nová apka od Locusu, takže v současné době jedou jakoby online dvě apky od nich, a to je Locus Pro, to je ten starý 3.5, myslím, a ten úplně nový, ta 4, který funguje úplně na jiný bázi, na jiném systému, kde je nějaký placený členství a podobně. Ale tím já se dneska nechci zaobírat, to si najděte na webu jejich, najděte si tam, co stojí třeba prémium, jaký jsou tam výhody, nevýhody, mají to tam krásně popsaný, mají to tam porovnaný, co za co dostanete, co je ve free verzi, co je v nějaký tý stříbrný a co je v tý zlatý. A to, co si dneska ukážeme, je právě pro ty uživatele, který mají Premium Gold. A co je důležitý, že musíte mít zapnutou synchronizaci ve svém telefonu a tu prvně spustíte ručně a pak už se to dělá automaticky, když si to nastavíte. A je o tom skvělý článek přímo u nich na stránkách. Zase adresu na ten článek najdete dole pod videem. Když si rozkliknete ty informace pod videem, tak si to tam všechno budete moct takhle pěkně přečíst. Takže to já úplně jako projíždět nebudu, to si projděte když tak sami a ukážem si, jak to funguje. Já mám v telefonu nějaký body, tady musím se překlik přímo na jejich stránku. Já, protože jsem měl tu starou verzi, tu 3.5, tak jsem měl nějakou slevu, vy ji budete mít taky tady na tu novou apku. A jsem teda teďko teda prémiový gold za nějaký peníze ruční. A mám tady ve své knihovně, teď když jsem se přihlásil, nějaký bodíky. Keše, kam zrovna jedu, to mám pojmenovaný já. Vy si je musíte dát teda zobrazit tady v mojí knihovně. A tradá. A už si je tady můžete plánovat přímo trasu po těch keších. Či kliknete tady na bodík a vydáte přidat do trasy. A znova na bod a přidat do trasy. Jo? A vidíte, že je to vybralo. Vybralo takhle nějakou trasu optimální pro vás, kterou to vede. Tak, teď bych šel třeba na tuhle cache. Takže přidat do trasy. Zároveň si můžu ten bod rozkliknout a zobrazit si podrobnosti, pokud bych to chtěl. Jo, vidím tady obtížnost, tý cache, terén, velikost. Jo, můžu se rozkliknout i odkaz. Takže samozřejmě můžu jít do těch podrobností nebo nemusím. Zase přidám do trasy a vidíte, že mi to vede tady po cestách přímo k té keši. Mám tady teďko nějakou takhle vytvořenou. Já myslím, že jako pro ukázku to úplně bohatě stačí. Mně se to líbí, mě to hodně chybělo v té apce. A teďko máme tuhle tu trasu takhle vytvořenou. Řekneme si, že chceme jenom tady po těch 4 kešulích. Tak půjdeme zpátky na plánování. Tady se samozřejmě na ty body můžete obrátit směr nebo přepnout na kolo, cykloturistik, NTB, na auto, co auto rychle. Jo, tak jak byste to chtěli plánovat. A teď si tu trasu můžete rád uložit. Název, popis, tak já nevím, pokeší, ne, já si to dám jako ukázka. Popis nebudu dávat, složka, moje trasy, jo, to by asi šlo, typ aktivity, chůze, uložit. Tak, už ji tady přímo vidíme, můžeme ji sdílet, můžeme ji exportovat do GPXka. A protože máme zapnutý to synchronizování, tak já se můžu podívat do svýho telefonu a můžu se podívat, jestli tam ta trasa je. Tak, ten telefon teda teďko nevidíte online, protože mi to přišlo jako zbytečný to kvůli tomu pouštět, všichni to umíme a já se zkusím podívat do tras. A já jsem to dal do moje trasy, je to možný? Já si zapnu tu synchronizaci. Tam je takový kolečko, takový dvě šipky do kulata nahoře na té obrazovce, kde zapnete tu synchronizaci.
A ono se to synchronizuje s tím, co je na webu. Teďko musím chviličku počkat. A ve chvíli, kdy to bude synchronizovaný, tak by se mi to mělo zobrazit i v telefonu. Takže chvíli vydržíme. No, a teď se mi to konečně synchronizovalo a fakt to tam mám. Ta cesta je tam krásně vidět. Já tam mám ještě nastavený, aby se mi zobrazovalo barevně výšky. Možná bych mohl sem prsknout to video. Tak jo. Já teď už vy to video jste viděli, protože já jsem se rozhodl, že ho tam dám, takže tím pádem jste viděli všechno i v tom mém mobilu, že to tam skutečně je. No a takhle jednoduše si tu cestu prostě můžete naplánovat, ne? To je pecka. Takže já to beru jako super, protože tady ta mapa je fakt moc pěkná. Můžete si samozřejmě s tím nastavením tady vyhrát. A mně se to líbí, super. Jako Lokusu mě jednoznačně vede. Tak jo. Mějte se hezky, kačeři, a zase někdy zdar a hlavně lovu zdar. Ahoj, Tomíček.